Vítám vás u čtvrtého dílu podcastu Euforie. Dnes opět se vzácnými hosty Jan Farský, místopředseda Hnutí starostů a nezávislých a kandidát do Evropského parlamentu a jednička na kandidátce Danuše Nerudová. Dobrý den. Dobrý den. No a my tady máme takový veselý díl, protože se budeme bavit o tom, jaké to je být 20 let v Evropské unii. První otázka je taková jakože legrační, co jste tehdy dělali. A tak já bych s dovolením začala, jestli můžu si přihodit svoje polínko. Já jsem se v roce 2023 vdávala a měli jsme s ex-manželem, zdravím Luby, bohu díky, že nám to vyšlo ten rozvod, tak jsme měli svatební oznámení, které bylo jakože taková, takhle rozevírací bylo a mělo takový průřez, kolečko na té první straně a pod tím bylo napsáno ano. A spousta našich známých a kamarádů si myslela, že vedeme kampaň za vstup do Evropské unie. A přišli. Takže my jsme tam měli spíš mít ne, ale každopádně, tak to je třeba moje historka. A volila jsem pro vstup. Co vy? No já si teda přesně nespomínám, co jsem dělala, ale volila jsem pro vstup. Mhm. A proč tehdy? Teď my jsme vůbec v podstatě moc netušili, co vlastně. Jako. Hele, tak já to teda tušila. Já musím říct, že protože jsem z Brna, což se říká, že je takový předměstí Vídně, že jo? Tak my jsme tam od těch 90. Je to dobrá diagnóza. To je dobrá diagnóza být předměstí Vídně. Být z Brna je v podstatě nejlepší diagnóza. Já souhlasím naprosto. To jsem ráda. A my jsme jako to do té Vídně měli strašně blízko, takže jsme tam často jezdili a my jsme vlastně strašně záviděli. A životní úroveň, to, jak se tam žilo. A pak jsme záviděli, když byli v Evropské unii a hrozně jsme si přáli, aby jsme do té Evropské unie vstoupili. Takže u mě to bylo takový, jako že se mi vlastně splnil ten sen. A pak druhý sen se mi splnil, když jsme vstoupili do Schengenu, protože vždycky, když člověk jako se vracel a byl teď na letišti nebo někde, tak strašně jako záviděl těm lidem, kteří procházeli, jak bylo to EU, ty hvězdičky, že jo, procházeli a my jsme tam stáli s těma pasama v té frontě a furt nás kontrolovali, jak nějaký občany druhé kategorie. Takže to je moje vzpomínka na Schengen a to je moje vzpomínka na vstup do Evropské unie. Ale musím teda říct, že jako pro mě úplně jakoby tím ještě tím větším byl vstup do NATO. Jo. Na to jsme teda jakoby koukali bez dechu a tak jsme jakoby tušili, že jsme jako pevně ukotveni na západ a že vlastně ten vstup do Evropské unie přijde, když jsme se stali součástí NATO. Tak u mě ten vstup do NATO byl tak jakoby trošku víc. Jo, kdy třeba můj tchánce se mnou koukal na televize a říkal, jsem už vůbec nevěřil tomu, že se dožiju toho, že jako vstoupíme do NATO. Jo? Ta starší generace, která vlastně zažila v plné síle jako tu normalizaci a ten komunismus, tak pro ně to bylo fakt úplně dojetí, když jsme vstoupili do NATO. Takže myslím si, že třeba u nich vstup do NATO byl daleko silnější než vstup do Evropské unie. Jo, to je pravda. Vtipný na tom je, že třeba teďka je TikTok plný mladých Američanů, kteří jako jeden ze svých největších snů tam postují, že by chtěli pas Evropské unie. To je hezký. Výborný. Je to tak. A pro mě to bylo taky tohleto. Já si pamatuju, právě jsme jezdili do městečka Lá. To bylo ještě blíž než do Vídně. To bylo hnedka za hranicema. A bylo to úžasné, jako ten pocit, že budeme patřit někam, kde budeme hezky a bezpečno. A kde budeme moct přijmout zodpovědnost za svoje vlastní činy a sami si vybrat, co si koupíme. Třeba to kafe za těch x šilinku, že tam člověk je, ale jako utratil veškerou hotovost, kterou měl za to, že si dal kafe a zákusek v kavárně. A už tedy jsem pochopila, že nikdy nic neušetřím, protože mě nebavilo připočítávat, když jsem měl kapesný. No co by, Honzo? Já si pamatuju hrozně málo. Já jsem dělal v Semlech advokátního koncipienta a já si vůbec, jako vím, že jsem hlasoval pro, ale jaký jsem k tomu měl hlubokomyslný důvody,
Pro mě to asi bylo to, že jsem viděl, jak to funguje na západ od naší hranice a už jsem nechtěl, aby nás tahal východ zpátky na východ, tak to byla další skotev po NATO a přišlo mě to asi úplně přirozený, tak jako víc jak 70% lidí, tak jako normální. Mně nepřišlo to ani, mně to přišlo spíš jako návrat, než jako jasně. něco, co by jsme jako někam vstupovali, kam jako úplně nepatříme a tak. Ale vůbec si nepamatuju na nějaký hluboký úvahy, prostě mě to přišlo samozřejmě, jako v tom postupu od toho roku 89, že tam jsme směřovali. Taky od té doby nevím úplně vždycky, jestli víme, kam směřujeme. Jako splnili jsme si NATO, splnili jsme si Evropskou unii a teď už nejsme schopni dotáhnout ani euro. Ale stejně, že tam... stejně to bylo jako strašně, strašně silný hlasování, že jo? Myslím 76% lidí jako byl pro vstup do Evropské unie. Já si myslím, že to je dobrý v tom, že, to byla, že jsme byli generace. My jsme byli tehdy ta mladá, ne, teď jsme taky mladá, ale my jsme byli ještě jako mladší generace, která ještě pořád nějakým způsobem, ať už skrz prožitou zkušenost svých rodičů nebo i svoji vlastní, což jsme si tak trošku pamatovali, měla k dispozici zažití toho kontrastu. Měli jsme přímou konfrontaci vlastně s tím, kde opravdu nechceme být a kde chceme být. A dneska mám pocit, že často se děje to, že nás pálí dobré bydlo. Mm-hmm. Jako, že si neuvědomujeme, jak moc výhod a co všeho z toho máme. Já si pamatuju první výjezd. Právě od nás to bylo daleko do toho Rakouska, ale jeli jsme na tu Vídeň. A já si vzpomínám, že jsme měli favorita tehdy, asi rok starýho. Jednak mohl jednak mohl jet 130 km hodině, což jako v Čechách asi úplně nešlo, nebo tak nějak se to nepamatuju. A jako dodnes to mám schovaný takovou plechovku od Coca-Coly, kterou jsme si ale nekoupili, ale prostě jsem ji tam někde našel u dálnice, uříznul jsem z ní půlku a mám v ní tušky a je to prostě památka na tuhle dobu, která fakt byla tak vykloubená, že jako plechovka od Coca-Coly měla takovou hodnotu nalezená. A prostě se na roky nevyhazovala. A dodnes jí mám spíš už jako... Já jsem takhle měla plechovku od Fanty teda. No. Ne, wow, tak Fanta, ale to byla ještě větší vzácnost. Jako myslím, že pro dnešní děcka jim říct, hele, my jsme si největší věc přivezli, jako tady tu plechovku na tušky, je něco, co už je úplně jako věkově jinde. Ale pro mě tohle byla, jako Evropa, to cítím daleko víc než to hlasování. To pro mě to první za těma hranicema teď... Ty pak chodili takový ty katalogy těch zahradních, jak víš, Já jsem se vystřihávala, my jsme měli, protože byla nucena v podstatě část naší rodiny emigrovat a emigrovali do Německa, tehdy západní, tak nám třeba na Vánoce nepřivezli jako dárky, nebo někdy, ale že nám třeba přivezli ty katalogy a to byly třeba katalogy hraček a Barbín, pardon. No. Já jsem si vystřihávala ty obrázky a lepila jsem si je na stůl a už jsem ten katalog, přesně, pro mě byl takový svátek. A taky si pamatuju, to nebo bych přiblížila vlastně, proč jsme asi volili, jak jsme volili, že když jsem poprvé pak vyjížděla jako na západ s rodiči, tak já jsem si jako myslela, že to bude vypadat jako jiná planeta. Já jsem myslela, že tam budou třeba růžový stromy, nebo že to bude prostě, jak kdyby člověk letěl na Mars. Tak vzdálená ta představa. Té svobodné země byla, že v mé dětské hlavě bylo obrovský zklamání, když jsme přijeli hranice. A zelená byla zelená. Tam byla obloha, jako byste, byli tam normální lidi, nebyli tam ufoni. Ale já měl představu hranic, že hranice jsou jako bezedná propast. V 5, 6 letech jsem tak viděl. A hraniční přechody jsou jenom mosty přes to. Takže já, když jsem pak asi v 6 letech poprvé jel do Jugoslávie s babičkou a s dědou, tak já jsem na hranicích byl překvapený, že tam není propast. Protože takhle mě to jako popisovali, že tam to nejde se dostat přes, že do Rakouska prostě není možný jen tak se dostat, že to je jenom přes hraniční přechody a je to hrozně nebezpečný. Tak já tam viděl obrovskou propast jenom s mostem, což je ten hraniční přechod. Jak i do dětské hlavičky, která to jinak neřešila, tak dokázali dostat tyhle představy komunistů. Ale to bylo docela blízko jako té realitě, že jo? Tak oni tam byli jenom dráty a když si chtěl jako projít, tak tě zastřelili. Takže té realitě to bylo poměrně blízko, že jo? Ty jsi jako v tom snu spadnul do té propasti a zmrknej taky. Je to tak, je to fakt strašně zvláštní, jak jsme dokázali vlastně extrémně rychle zapomenout, jakou svobodu nám tenhle, zrovna tenhle ten vstup, včetně toho Schengenu, skýtá. Je to opravdu, já mám osobní zkušenost a mě to právě připomínalo tohleto všechno, že jsem nějakou dobu byla ve vztahu s občanem Turecka a ten ani za ty 2 roky nedostal vízum. Takže to si myslím, že je jako jedno z nejdůležitějších věcí a je fakt docela drastický, když si to teďka říkáme s úsměvem, jaký jsme měli o tom představě, jak to pro nás bylo jako
Jiná planeta, propast, nebezpečí, strašně. Ale třeba tyhle představy jsou nepochopitelné pro generaci mých dětí, kteří se vlastně narodili už v době jako členství v Evropské unii a oni si vlastně nedovedou vůbec představit, že to bylo nějak jinak. Pro ně je to vlastně jako daná věc. Oni si vůbec jako nedovedou představit, že by to tak jako nebylo. A když jsme se bavili třeba, a já to mám vždycky, když se třeba vracím z Asie nebo ze Spojených států, takže vlastně člověk, když jako letí zpátky do té České republiky, tak pro mě pocit domova je to přestupní letiště ve Frankfurtu nebo v Düsseldorfu, že už je jako doma. Jo, už fakt, je v bezpečí. Už je v bezpečí. A bavila jsem se o tom s mýma dětma a oni to mají úplně stejně. Jo. Když jsme letěli zpátky z Ameriky, tak když jsme přistali ve Frankfurtu, tak oni říkají, a jsme doma. Jo. Jo, a to je skvělý. To je prostě skvělý, že vlastně ta mladá generace, oni se vlastně fakt jakoby cítí těma automaticky těma Evropanama a nemají být problém hrdí Evropaně, hrdí Češi, protože to se nevylučuje přece tady tohleto. Absolutně. To já jsem, vidíte, to mě nahrává na nějakou z těch otázek, které tady mám. Co to vlastně znamená být Evropanem? Jestli se to vylučuje právě s tím být Čechem, být prostě doopravdy opravdovský hrdý vlastenec. Jestli se to vylučuje být Evropanem. Co po těch 20 letech jsme se o tomhle naučili? Tak někdo to pořád zneužívá k tomu, aby to stavil do kontradikce úplně nesmyslně. A ono se... Možná, že to byl dokonce Václav Havel, který nazýval Evropskou unii vlastí. Ano. Že prostě to se vůbec nevylučuje. Ono, my i díky Evropské unii máme možná i větší sílu, než bychom měli bez ní, protože ona nám v té solidaritě, v té spolupráci samozřejmě dodává energii, kterou bychom nemuseli mít. A já věřím českému národu, že jsme dostatečně schopní, silní, životaschopní, že se fakt nerozpouštíme v Evropské unii. Že dál zůstáváme Čechy, ale a jsme zároveň Evropany. A já jsem vedle toho ještě Semilanem a taky otcem. A to jsou všechno role, které prostě se jenom zvětšuje ten prostor, kterým je. Asi bych se úplně neuměl nazvat světoobčanem, protože v Číně bych se doma necítil. Ale v té Evropě ten prostor, ty lidi jsou si podobní. Ta kultura je podobná. Lidi přemýšlí podobně z pravidla. Ale ty rozdíly, které najdete v Čechách, najdete i v jiných národech, spojuje hodnoty křesťanství. Já když přistávám v Evropě, tak taky přistávám doma. Já si myslím, že to je takový ten základní omyl, že lidi mají pocit, že ztratíme svou identitu, ale myslím si, že naopak. Za 20 let v Evropské unii se naopak posílala oproti době předtím, kdy jsme byli permanentně zbavovaní jakékoliv individuality. Takže to si myslím, že jsme vlastně takový jako lidi na hotelu nebo hostelu, někdy si tak představu každý jiné národnosti a navzájem jako máme vlastně velkou radost, že každý z nás je jiný a má jiné vlastnosti. No a teď mě řekněte, co hodnotíte jako největší úspěchy Evropské unie za posledních 20 let? Já řeknu jeden. Mír. Mír Evropská unie je prostě mírový projekt a my jsme se k němu přidali. A když se podíváte na časovou osu, tak snad nikdy nebylo období na takhle velkým území na evropském kontinentu tak bez dlouho, války. Takhle dlouhý období nebylo nikdy. A to je asi jako největší hodnota, kterou jsme si taky začali brát jako úplně samozřejmou. A až jednak válka v Jugoslávii, ale zvláště teďkon Putinův útok na Ukrajinu ukázal, že můžeme mít pocit, jak lidi jsou teď už vzdělanější, zkušenější. Ale to, co probíhá teď na Ukrajině, je prostě válka, jak za první světové války. Zákopy, utrpení, hlad, zima, krysy. To je něco, co už jsme si mohli namlouvat, že jsme civilizačně někde dál nejsme. Jsme pořád, jako, pořád vlastně stejní lidé. A tak už proto je ta Evropská unie úžasná, že ona vlastně se stejnými lidmi dokázala udržet 70, už takřka 80 let míru. Což je přeci největší hodnota. A to ostatní, že díky tomu, že tady neválčíme a že se třeba pohádáme u stolu, ale pohádáme se, vyříkáme si to, ale netaháme na sebe šavle nebo po sobě nestřílíme,
už pak skoro až přirozeně přináší ta spolupráce, že přijde prosperita, obchoduje se, lidi se navštěvují, prolínají se hranice, že už nejsou tak neprostupný, protože už to není místo konfliktu, ale je to místo spolupráce. Hmm. A to je něco, co podle mě ta Evropská unie je to je to za mě největší hodnota. Za tohle já si Evropský unie vážím a jsem moc rád, že můžeme být součástí. Vydanuše taky. No, pro mě je to taky bez pochyby mír a jsem velmi ráda, že vlastně po dlouhé době, kdy jsme naprosto devalvovali hodnotu členství v Evropské unii jenom na to, že jsme každý rok počítali, jestli jsme víc dostali nebo víc zaplatili, tak dnes tady prostě vláda, čelní představitelé právě zdůrazňují to, že to je ten mírový projekt, že jsme součástí mírového projektu, ale pro mě je to i taky záruka svobody a demokracie. To, že Evropská unie má vlastně nástroje, jak v případě, že by to s demokracií bylo v nějakém členském státě nahnuto, jak vlastně na to ten členský stát upozorňovat a trošku ho tak jakoby nutit k tomu, aby skutečně pořád splňoval ty podmínky, ke kterým se zavázal v té přístupové smlouvě. Tak já vždycky říkám, že pro mě ta Evropská unie je takový trošku jako senát v České republice, jo? Že senát je pojistka té demokracie, tak na té vyšší úrovni, když by toto všechno selhalo, tak pro mě pořád ta Evropská unie je pojistka toho našeho ukotvení na západ a té demokracie a svobody. Hmm, to je krásný. No, a teď přijeme k osobnějším otázkám. Hmm. Tohle bylo dost osobní teda. To pro mě je to, jsem jako taky bylo, osobní. Ale to se vás ptala jako lidi. A teď se zeptáte jako lidi. Teď se vás zeptám taky jako lidi, ale politických lidí. No, a ještě hele spolukandidátu. Hele, političtí lidi jsou taky lidi z masa. Já vím. I když u nás se to tak odděluje a říká se, že politik je toxický, protože jako není normální člověk, ale politik je pořád normální člověk. To je pravda. A ty teda mám odpovídat jako pravda, politický teď... člověk nebo jako normální člověk, teď nebo jako běžný občan? Teď prostě musíte, Honzo, odpovídat tak, že na cokoliv se zeptám, tak odpovíte vyhýbavě. Pořádku. Si ne, já pro mě důležitý se přepnul do toho správného módu, už vím. Dnes to by blbě formulovala. Musíš tak jako neodpovědět. No, mluvit 10 minut a neodpovědět. Abyste z těch všech slov mohla složit tu vlastní odpověď. A rozstříhnout to a já udělat z toho úplně jiný. Já jsem herečka, jsem moc šťastná, když něco, co mě nikdo nenapíše, takže vlastně složím ze slov, který mám za tu dobu uložený, ale složím větu. Takový skrebl. Ale takový, jako... napsaný. Je to skrebl, je to vlastně u mě spíš domino. Budete mluvit v tečkách, jo? Já morzovku. Morzovku, ok. Soustředím. Tak já jsem ráda, protože Honza je ve skautu, on zná svou morzovku. Ne, počkej, takže jste ve skautu. To je krásný, proto máte hodnoty v cajku, to je krásný. Nebo nejenom proto, že rodiče věci, nebudem se do toho pouštět, nejsme na terapii, ale jakože to je hezký. Milujeme skauty, ahoj. Tak, kdo jsou vaši oblíbení evropští politici z celé historie Evropské unie? Já to řeknu, pro mě to byl podle mě dosud ještě úplně neobjevený Evropan, a to Václav Havel. My ho chápeme z domu, takže ho nevidíme tu jeho evropskou roli, ale jeho projevy z 90. let, nakonec je evropský předsednictví, nebo český předsednictví si vybralo ten jeho projev Evropa jako úkol. Tam, když vidíte, jak on vizionářsky popisoval, co by se na Evropské unii mělo změnit, jak by měla pracovat na jednoduchý ústavě, jak by měla zvážit druhou komoru regionu, tak aby vyvážela právě zájmy jednotlivých regionů a národů. Jak by měla mít Evropa svého prezidenta. On byl vlastně neuvěřitelný federalista. To mě někdy překvapí. A on se jim byl i ochoten nazvat. Mě někdy překvapí, když jeho blízký spolupracovník Saša Vondra vypráví, jak tehdy spolu na tom pracovali, na tom projektu Evropské unie, ale vlastně vypráví úplně jiný příběh, než který je sepsaný Václavem Havlem v těch projevech. Tak to mně přijde, že neuvěřitelně dodnes inspirativní a úplně nevyčerpaný z toho, co všechno už dopředu říkal. Tak jako dali by se jmenovat Winston Churchill a Schumann a tak dále, ale on pro mě byl takhle současný. Joška Fischer, taky neuvěřitelný, sice jako může pocit zelený ministr životního prostředí, ale jeho projevy, když odcházel z evropských struktur jakože do důchodu, tak jak on definoval vizi Evropy, taky neuvěřitelný. Jo, že to byli lidi a pořád jako v nich je ta inspirace velká pro mě. Teď jsem ti ale vybral úplně všechno. Ty jsi mi vybral úplně všechno a já budu vypadat jako ta blbá blondýna, která už nikoho jiného jako neví. Ale ne, ale já musím říct, že v tomto ohledu jako pro mě jako velký Evropan je vlastně i Madeleine Albrightová, jo, protože kdyby vlastně nebylo
té její snahy, aby ten blok zemí velmi brzo vstoupil do NATO, tak jsme tak brzo vlastně do té Evropské unie nestoupili. Takže já si myslím, že to je ten okruh lidí, kteří vlastně utvářeli tu demokracii v České republice, formovali demokracii v zemích východního bloku, tak ty všechny považuji za velký a osvícený Evropany, protože se vlastně nesmazatelně zapsali do historie, opravdu jako psali v té době dějiny a speciálně ona jako tou znalostí té problematiky České republiky východního bloku, tak si myslím, že se fakt jako nesmazatelně zapsala do utváření Evropy, protože si troufám říct, že ten vstup zemí východního bloku by nikdy neměl tak velkou podporu Spojených států, kdyby nebylo jí vlastně. Naprosto souhlasím. Jaké hodnoty podle vás symbolizují Evropskou unii a jsou stále aktuální? Ať ti to zase nevyšlo. Okay. Klidně to řekni. Hele, za mě je to samozřejmě svoboda, demokracie a diverzita. A já bych přihodil třeba ještě, s tím souhlasím se všem, ještě bych to přihodil třeba spolupráci. Podle mě je jedna z nejdůležitějších věcí, ta diverzita. Mm-hmm. Ale to je právě to, že ta Evropská unie jako vlastně tu diverzitu umožňuje. Mm-hmm. Jako, jo? Ona ji naopak posiluje. Jako každý může se jako v té Evropské unii odlišovat a Evropská unie poskytuje dostatek mechanismů, abychom i při tom velkém odlišování se byli schopni dohromady v té Evropské unii žít a byli schopni hledat ten širší konsenzus jako nad těmi věcmi. Ještě jedno mě napadá, nebylo jmenovaný, myslím, solidarita. Že to je taky hodnota od regionu, kteří sdílí, tak aby jeden nepadal úplně a druhý mu neutekl. Až po tu lidskou solidaritu, mezilidskou. Takže pro mě ta solidarita je taky důležitou hodnotou a ona tmelí tu Evropu dohromady, spolupráce s solidaritou. Za mě bych doplnil jenom. To není, že bych nesouhlasil s tím, co Danuše říkala. Tak ta solidarita je taky založená na tom, že ve chvíli, kdy mému nejbližšímu sousedovi je špatně a hoří mu dům, tak to já nechci, že? Protože mě potom taky bude špatně, taky to budu muset řešit a hasit. Takže ale já tady k tomu teda budu muset něco říct, jo? Protože já si myslím, že český národ je veskrze neuvěřitelně solidární. Jo? Ukázkou toho byl vlastně covid, jo? Jak ta občanská společnost a ta solidarita v té občanské společnosti vlastně do jisté míry suplovala jakoby fungování státu. Neměli jsme taky moc na výběr. Já musím říct, že o to víc je vlastně pro mě nepochopitelný, jak se určitý skupiny obyvatel teď vlastně nechávají manipulovat k tomu, aby jako nebyli solidární. A já myslím, že my o té solidaritě vlastně musíme jako mluvit jakoby víc, aby se jako lidi uvědomovali, že to je jako solidarita, na tom je postavený jakoby lidství. Jo, a pro mě je fakt jakoby nepochopitelný, že teď jsme tady jakoby v situaci, kdy se tady straší migranty a my jakoby říkáme, že když celá Evropa 20 let pomáhala nám, abychom jako dohnali tu západní Evropu v rozvoji. A teď my jako bychom měli být jako by hrdá země, že teda jako těch 20 let jsme makali a dostali jsme se prostě do situace, že už bychom mohli pomáhat těm druhým. My bychom měli být přece rádi, jako to je naše vysvědčení těch 20 let. To je prostě frajeřina, jako vypracovat se na někoho, kdo už je v té roli, že bude pomáhat ostatním. Tak najednou mi říkáme, pardon, ne, my nebudeme solidární. Mě to vlastně strašně vadí, protože přece lidský je být jakoby solidární a vždycky si říkám, co tady ty lidi, jako, kteří říkají, že nebudem teda solidární, nebudem pomáhat těm druhým, tak kdyby viděli někoho jakoby zraněného jako na silnici, tak kolem něho projdou a nepomůžou mu? Já myslím, že taky nevím, že by se dostali do situace, kdy sami jsou zranění na silnici, že já si myslím, že tam opravdu chybí, to je to, o čem jsme se bavili. To je ta rozmazlenost, to je takový to, že ustrnete na tom, že se neuvědomíte. Já teda myslím, že to je jako ta malost, že my si neumíme říct, hele, my jsme úspěšná země, která se prostě podařilo za 20 let z té země, které všichni museli pomáhat, jako najednou dostat do pozice, kdy my bychom měli pomáhat někomu, kdo je slabší. Teď to je přece strašná čest. Já si teda je myslím, že je tam ještě jedna taková prostá emoce a to je strach. Protože mnozí mezi lidi šíří strach a když řeknou migrace, tak to znamená, a viděli jsme to ve volbách, Zemana v roce 2018, kdy cedule stop migrace, já sám říkal, že kdyby se sem hrnuli, tak vezme tu flintu a půjde někde jako hlídat na hranice. Viděli jsme to ve volbách 2021, kdy Babiš říkal, jak tady obsadí chalupy, chaty a natáčel směšný videa o tom, jak jako ta migrace je to nejhorší. A já zase jako
chápu, že když bojuje solidarita se strachem, tak vlastně to má hrozně těžký. Že ty lidi se prostě bojí a pak chrání to nejmenší, co mají, a i platí do toho, že ta bližší koštěl než kabát, a zavřou se. Ale zároveň jsem si jako takřka stoprocentně jistý, že naprostá většina lidí, když by někdo byl zraněný na ulici, tak mu pomůže. Když se dostala Ukrajina do nouze, tak to obrovský sbírky, které tady proběhly, byly neuvěřitelné. To, jak se desetitisíce a statisíce lidí přebírali na hranicích a lidi si je na nádražích rozebírali do svých domů. V těch lidech to bylo. A pořád je. Ale to byla konkrétní pomoc. Ale taková ta obecná je blokovaná tím strachem. Tak to je na nás, aby jsme to vysvětlovali, že to je úplně stejný, jak když pomáháme sousedovi. Mm-hmm. Teď tu máme takovou novou rubriku, nový segment. A ta se jmenuje Otázky z publika. A to jsou otázky, které jsme nazbírali na sociálních sítích. Mm-hmm. Takže, na jaký volební výsledek si věříte? My bychom si přáli 4 mandáty. A věříte si na ně? Věříme. Taky věřím. Taky tak? Dobře. Proč jsou podle vás volby do Europarlamentu dlouhodobě podceňované a mají tak nízkou volební účast? Jak motivovat voliče? No, je to, myslím, výsledek toho, jak se o Evropské unii vyjadřují přední politici. Prostě tváří se, že tam odkládají lidi, že to je konec kariéry a vůbec jako jim nedochází, anebo to chtějí zapřít, že ty trendy a vize, které se realizují v Evropské unii dneska, tak budou Českou republiku ovlivňovat za 5-10 let daleko víc možná, než to, co se schvaluje běžně tady v Českém parlamentu. A tohle, když si lidé uvědomí, že se v Evropské unii a v Evropském parlamentu daleko víc rozhoduje o jejich budoucnosti než v Českém parlamentu, tak doufám, že pochopí, že stojí za to jít k volbám. Souhlasím. Já taky si myslím, že je důležité tam nevolit lidi, kteří jsou tam potom placení za to, aby vlastně permanentně hanili Evropskou unii. Protože to tak nějak nedává smysl, jak velí selský rozum, že? Jak mám mým rodičům nebo prarodičům vysvětlit, že zůstat v Evropské unii a na to je pro nás výhodné? No, já bych neřekla výhodné. Pro nás je to otázka života a smrti, protože Česká republika je země střední velikosti v srdci Evropy a 80% naší ekonomiky je export. Takže představa, že bychom nebyli členy Evropské unie, je taková trošku vlastně komická, protože bez toho členství bychom tady měli daleko nižší životní úroveň. Představte si, že by naši exportéři museli platit cla a všechno, co by šlo ze zahraničí a my jsme si tady kupovali, tak by bylo zatíženo clem. No a proč být součástí NATO? No tak protože jsme fakt malá zemička, která se sama neubrání. A protože potřebujeme spojence, kteří v případě, že by nás Putin napadl nebo kdokoliv jiný, ale teď tou aktuální hrozbou je Putin, tak nám prostě ze solidarity, protože na to je postaveno na solidaritě, přijdou na pomoc. Já to řeknu úplně napřímo. Kdybychom nebyli v Evropské unii a v NATO, tak dnes prožíváme to, co Ukrajina. Jdu volit poprvé v životě. Podle čeho se mám rozhodovat v těchto volbách? No tak já určitě bych řekla, že je potřeba do Evropské unie volit lidi, kteří tam aktivně budou chodit do toho Evropského parlamentu a aktivně budou vyhledávat spojenectví k prosazování svých věcí, prostě kteří budou aktivně Evropskou unii tvořit a nebořit. Podepisuji. Podepsáno, zodpovězeno, hotovo. My se s váma loučíme. A vy nezapomeňte, 7. a 8. června volit do Europarlamentu, protože to je co? Důležité. To jste slyšeli teďka celou dobu, tak ježišmarja. Mějte se hezky.